To znamená, že musí padnout vlády? Tak, když jsem... A nebo zůstanou a padne jenom to temno? A, ne. A vlastně... Když vezmeš tento rok, ano, a následující rok, který končí pětkou a dvojky, že jo? Tam já vidím to povstání, ano, těch států. Evropa. Tvrdím, že do 3 až 4 roků bude komunistický režim ve 3/4 Evropy. Padnou všechny ty opony těch. Chce to ale specifikovat, spousta lidí mi právě psalo, jestli můžeš vysvětlit divákům, protože ty to tvrdí, no, že nastane znova komunismus, jestli můžeš vysvětlit divákům, jak to vlastně myslíš, protože někteří jsou z toho velmi vynervovaní, nesví, když to řeknu hezky. Ale on to nebude takový komunismus, na který jsme tady byli zvyklí. Ne. To bude jiný komunismus. Ale já to tvrdím. Jasně, ale zkus to popsat, jaký komunismus myslí, že to není návrat toho starého systému. Můžeš to vysvětlit? Jestli někdo si myslí, že bude komunismus 50. let, nebude to pravda. No, určitě ne. To bude takový demokratický... Ani to není možný s naším myšlením. Sociální komunismus, že jo? Ta země tak nefunguje, když se otáčí. To je blbost, jako... Proč na dobu Africe sněžilo teď metr sněhu? No vidíš. Jsem to říkal, že se všechno obrácí, jako by ta planeta šla jiným směrem. A tvrdím, že se posouvá ve vesmíru planeta. Někdo řekl, ne pořád ve stejné osa, že Gabrieli, nehybe se. Ne. Pohnula se zem. A zůstal jsem přilepený nohama na místě. To byly mimozemšťané. Protože když jsem se vrátil po tom domu, ano, tak já měl skutečně ty obrazy před sebou velmi dlouho, i půl roku. Pamatuju, že tenkrát jsem byl ještě na vyšetření psychiatrickém, protože jsem tvrdil, že jsem měl otisk na ramenou ruky. Měl jsem otisk na ramenou, jo. Ale jak dokážeš, že není tvůj? Že spíš a neuděláš, jo? Nedokážeš. Ale já jim tvrdil, že... To byla lidská ruka, ten otisk? Prsty jenom, jo. A bylo to tam týden, že? A já jsem tvrdil i tomu doktorovi, že jsem skutečně byl v nějaké obrovské dimenzi rakety, kde jsem viděl minimálně 18 takových nějakých divných tváří. Nikdo na mě nemluvil. Všude šumilo ticho a takový průvan. Já když jsem pracoval na šachtě, tam byl takový průvan, tak jsem cítil, že na to vyjde ten průvan ze spodu. Jo? A velký průvan. To třeba i na tom letišti, když to cítíš někdy. Tak takhle jsem to cítil celou dobu, ale šel se o takový divný zápach. Vem si, že mimozemšťané, jako ty bytosti jiných planet, tobě rozumí. Ty můžeš mluvit v jakém seš jazyce, on ví, co říkáš. No není to divné. Ahoj, vítám vás tady u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. Dneska se nestíháme ještě světová náboženství, i když se těším. Brzo už s nima začneme. Dneska jdeme na další... Nevím, to nazvat sektou úplně, ale řekněme jako, hodně sektářskou aktivitu budeme zkoumat. Ten důvod, proč se ostýchám tomu říkat sekta, není kvůli tomu, že by to nebylo extrémní, no fanatické, ale spíš proto, že je to spíš na bázi osobního kultu. A týká se to muže, který se jmenuje Marek Kiss, ale říká si Marek Gabriel Kiss, nebo Marek Gabriel Anděl, nebo Anděl Gabriel. Jak už toho chápete, považuje se za nějaký druh vtělení Archanděla Gabriela na této zemi. Pan Marek, proč o něm vlastně mluvím? Já už ho sleduju nějakou dobu. Půl, 3/4 roku určitě. A... Už jsem o něm několikrát chtěl natáčet, ale vždycky přišly jako důležitější věci. Říkal jsem si, to je prostě jeden z mnoha magorů. Jenomže tenhle ten magor jeden má bohužel opravdu velké following. Mnoho, ne desítky jenom, ale řekl bych fakt stovky a stovky žen, které ho podporují, včetně finančně, a fakt jako věří mu úplně ty jeho keci. A tisíce lidí, kteří to sledují a jako věří tomu třeba tak z půlky, jo. Což mi přijde, a to jsou moje hodně střízlivé odhady, jo. Prosím vás, většinou to bývá mnohem horší, jo. Ale to jsou moje střízlivé odhady na základě toho, jaký číslo to vykazuje, když já to sleduju při těch streamech. Jo. Ale to může být, on to může rozpouštět na spoustu sítí a se může měnit. Pan Marek, prostě Kiss, budu mu takhle říkat, nebo prostě Gabriel, tuhle ten,
je stělesněním několika zajímavých principů, se kterými se můžeme v současné době v New Age rozplynuté doby náboženskosti setkat. On tvrdí, že je postavou, vlastně andělem z křesťanské mytologie, když to tak řeknu, archanděl Gabriel. Zároveň ale vykazuje tvrdou kritiku církví. To je typický přístup toho nového náboženského hnutí typu New Age, které vlastně vychází z jiných principů, ačkoliv používá někdy stejné elementy. Jde o to, že samozřejmě v Česku ta kritika církví je velice dobře přijímaná, řekl bych. Je tady určité generační trauma z katolické církve. A paradoxně zároveň je tady spousta lidí, kteří tu katolickou spiritualitu má rádo. A to tyhle ty skupiny, třeba i ta skupina jako katolíci a lidi, kteří jsou ujetí na katolickou spiritualitu, to se jenom tak jako, řekl bych, kříží částečně. Je tady množina lidí, kteří ujíždějí na mariánských věcech, katolických, jako přímo katolických spiritualitách a svědcích a svatých. A přitom se neřadí do katolické církve nebo by s ní nechtěli být spojovaný, protože podlíhají konspiračním teoriím. A hlavně konspiračním teoriím, že je Vatikán infiltrovaný, řekněme, jakoby náboženským spiknutím. Jedno, jestli tam zatím jsou zednáři, ilumináti, ještěři, kdokoliv. Prostě většinou si myslí, že to... O každém papežovi, já už to nějakou dobu sleduju, jo. Třeba... Nevím. Jako minimálně od roku 2005 určitě sleduju jako situaci okolo papeže. Tak to je kolik? Prostě skoro 20 let, jo. Tak o každém papežovi ještě tehdy, já nevím, a to prostě já si pamatuju ještě, když byl prostě Jan Pavel II. A prostě když jako pak zemřel, tak říkali, a Benedikt je poslední papež, jo. A teď zase prostě, když byl František, a poslední papež. A teď, když by on osoblak, a to bude ten poslední papež, jo. To je prostě neustále, to jede tuhle ty představy. Konspirační představy způsobují, že si katolíci vlastně vytváří takový mini katolický kulty. Někdy jsou to řády, někdy se to reálně odštěpí, to bývá málo kdy, ale už. Někdy je to legální, dokonce pod katolickou církví, že si založí nějaký mnišský řád nebo tak a tam si jedou nějaký úplný bezáry. I takový existoval, tím nemyslím, že všechny mnišské řády jsou špatný, to vůbec, ale jsou takový menší divný řády, který opravdu koupujeme nepřijde dobrý. No a samozřejmě ta katolická religiozita se vlastně rozplynula do společnosti. A pan Marek Kiss, to je jako stělesnění tohle. Návaznost na konspirace je tam velice úzká, protože on mluví o všem možném, o jako ještěrech, mimozemšťanech, o tom, jak se dostal na mimozemskou loď. Vypráví samozřejmě o svých setkáních a o tom, že dostává zjevení od Panny Marie. To funguje hodně na ty ženy. Dost často svoje streamy zakončuje i nějakou modlitbu k Panně Marii. Ještě nejsem úplně rozhodnutý, ještě ho budu dál zkoumat, jestli opravdu tomu i aspoň on sám věří, ale nejsem si moc jistý, protože z toho, co mi přijde, tak je spíš narcisticky zahloubaný sám do sebe. On pořád mluví o tom, jak je nejpokornější a pak začne říkat, že on je vyvolený a že prostě je archanděl, že anděl. No a on totiž navíc ještě stupňuje. Když se vezmete, každý ten vůdce musí stupňovat trošku nebo udržovat to svoje charisma. Když to jako začne vyčpívat, tak on musí jako znovu naložit něco šíleného. Nový zjevení nebo nějaký bizár, nový pravidla. No a pan Gabriel si vždycky vymýšlí jakoby to, že má nějakou, jako, že málem zemře. Že má klinickou smrt. Teď nedávno, zrovna tohle léto, se to stalo znovu. Už na pátá nebo šestá klinická smrt. Kdy on jakože byl dva dny mrtvý a pak třetí den vstal z mrtvých. Jo. A to je opět jako mnohem, tentokrát se to mělo odehrát kvůli tomu, aby se stal z anděla archandělem. Jo, že prostě už musí prostě jít jako dál. Ono by to bylo jako, víte co, teď budu možná už úplně jako zničíleně, ale já když to vidím, tak samozřejmě si říkám, to je tak šílený. Ale nechávám si tam vždycky takový to malinký místečko, že dám tomu člověku prostor, že si řeknu, hele, ta možnost, že někdo zažije klinickou smrt, nepřijde zvláštní, to je možný. To, že někdo během klinické smrti má nějaký duchovní zážitek, to je taky dost pravděpodobný.
Jo, jsou tam takové složky toho, co by na tom mohly být pravdivý, ale když to vezmu v celém tom kontextu, jak on to vypráví, jak se mu to děje systematicky, jak to používá, tak mi to přijde tak, že on jemu se třeba, nevím, dostane teplotu a on řekne horečku nebo tak, na chvilku usne, má nějaký jako bludný z horečky vidění a on řekne, že byl na chvíli klinicky mrtvý, jo. Takhle mi to skoro přijde. Pokud se to vůbec děje, jo, on k tomu vypráví ještě takový jako bizarnímský okolnosti, které se stanou. Nejhorší, že ten týpek samozřejmě z důvěřivých žen tahá peníze. A k tomu, aby, teď si říkáte, kdo by to jako dělal, no, bohužel jako spousta lidí, a hlavně proto, že on do toho neustále straší koncem světa. Neustále. A teď proč o něm taky mluvím, jo? Já už jsem to chtěl kdysi zkoumat, protože on jede velice podobnou agendu. Ve smyslu, jako Alatra, trošku. Protože ty mimozemštění tam už nehrajou takovou roli, to tam má taky, ale on hraje na to, že on má duchovní tu spásu a že se to naplňuje, ty znamení vlastně toho, co on tvrdí, když se k němu nepřidáváme, ekologickýma katastrofama. Samozřejmě není vůbec nic novýho. Originální je to, nebo originální, zajímavý je to v tom, no, podobný s tou Alatrou, že on opravdu denně už roky, ono to teďka není vidět moc na tom jeho profilu. Hodně si toho smazal, hodně toho odstranil i z těch svých stránek, já si to pamatuju ještě, když to bylo plný. On opravdu jako roky jede tyhle ty představy, strašení a každý den tam sdílí, tady záplava, tady. Úplně stejně jako Alatra. Jakýkoliv, cokoliv se kde za ten den na světě stane, kdekoliv jsou záplavy, větší vítr, sesuv půdy, cokoliv si vás napadne, tak oni řeknou, to je znamení toho konce, podívejte se. A cirkuluje ty zprávy neustále dokola a on tam vždycky dává důkaz, že se, důkaz proroctví prostě na příchodu Gabriela, jo. A pořád každá katastrofa na světě je důkazem toho, že on je Gabriel. Teď si možná říkáte, no dobře, tak vlastně on asi jakože nedělá nic, někdo by řekl špatného podle mě, ale někdo by řekl, že nedělá nic jako protizákonného, to bych taky úplně neřekl, ale kriminálního. Dobře, myslím si, že pan, zatím nemám zprávy, ale pozor, mám už taky indicie, ohledně lidí, co sbírají nějaká svědectví osobní o něm. Myslím si, že se mohl dopustit i kriminálních činů. Čekám na to, než mi to přijde. Jo. Takže, ale zatím z toho, co je veřejně vidět, tak to vypadá podle mě spíš na takovou jako menší protiprávní činnost ve smyslu hlavně třeba i šíření poplašných zpráv. Že opravdu, protože vy, když budete jako pomocí nesmyslného narrativu opravdu jako vymývat lidem hlavy, a budete jim furt tvrdit, že přijde konec světa, když vám nedají peníze. Jako jasně, je to trošku chyba toho člověka, ale je to asi podobný. Jako když bychom nechávali běhat prostě po panelácích ty šmejdy s hrncema. Protože víme, že když jsou dobře manipulativní, nějaký prostě skrček tam naběhne a bude tam nějaká důchodkyně nebo někdo, kdo prostě zrovna je v nějaký situaci, tak prostě se ten člověk nechá třeba do toho ukecat. A je to čistě přirozený ze základu prostě lidské povahy. Takže stejným způsobem jako zakročujeme proti šmejdům s hrncama, tak bychom měli zakročit proti takovýmhle šmejdům s andělama, když tak řeknu. Protože prodávají jako naprosto fiktivní věci. A jako netýká se to, neříkám, že každý, kdo prostě jako něco takového tvrdí, že musí být jako nutně nějak jako regulovaný nebo tak, ale už jenom ta základní zásada, jo, že oni i třeba léčitele, jo? Když si vezmete takhle nějaký léčitel, on si od vás vezme 2000 korun za to, že si s váma 10 minut telefonuje a prej vás vyléčí. No ale když se vám vůbec nepolepší ten stav, vy jste mu dali jako 2 nebo 10 tisíc nebo něco, tak si myslím, že byste měli mít nějakým způsobem nárok na vrácení peněz. Stejně jako když si objednáte úplně v obyčejnou věc, mě nejvíc baví. Tohle ty duchovní lidi vždycky říkají, o, zlej kapitalistický systém. Ale prosím vás, jako i v běžném, co si objednáte z internetu, máte já nevím kolik dní, jakože to můžete vrátit. Tak je to trošku zvláštní, že ti ezouši jako na tohle to neslyší. Ale někteří už jo, někteří jako to berou, takže hele, když necítíš efekt, tak to nebude jako proplacený. Vlastně mi to přijde jako ten nejhorší z těch aspektů, a když trošku odbočím, že mám hodně přátel, kteří chtějí zkoušet věci. Chtějí třeba zkoušet regresy nebo něco.
A hrozně často se jim stane, že to je nějaký podvodník, oni vyhodí někde několik tisíc, nemají taky úplně jako moc peněz. Je to pro ně jako výjimečná událost a vlastně pak je to blokuje v tom a vlastně jako z pesimističtí v tom, že prostě nechtějí to dál zkoušet, protože prostě nemají na to peníze zkoušet a hledat mezi 100 podvodníkama toho jednoho, který to jako dělá správně. Jo, a na to, to je asi stejný, jako kdyby jsme šli do obchodu a všude byly obchůdky a prodávali produkty různý, vodu a tuto a byly tam etikety, co tam je. A my bychom jako museli zkušeností jako jeden na druhého zjišťovat, jestli zrovna třeba tady, když je napsaný 100% šťáva, tak jestli tam vůbec nějaká šťáva je. Já vím, že to tak jako někdy bývá, jo. Ale máme v tom státu nějaké regulace, které to hlídají, jo. Snažíme se o to hlídání, ale v té duchovní sféře a v té EZO to jako úplně necháváme být a děláme jako, že to nejde hlídat, ale to není prostě správný přístup, jo. Takže, ale zpátky k tomu, jo. Pan Kiss si myslím, že vlastně on tou svojí komunitou oddaných uctívačů má nějaký kult osobnosti. Myslím si, že to má rizikový charakter, ale nemyslím si, že by to třeba byl člověk v té kategorii těch nebezpečných sekt, které jejich vůdce je nutný jakoby zatknout. Myslím, že je pan Kiss, na základě toho, co na tím vidím, si myslím, že jenom je prostě jeblej, že by mu to mělo být nějak jako omezený, nějakou pokutu prostě dostat vyšetřit teda, co tam dělal. Ale víte, to je jenom ta veřejná stránka a jsem zvědavej, co tam ve skutečnosti se bude skrývat v pozadí. Jo. Takovýhle ezomagorů, který tvrdí, že jsou nějaký anděl reinkarnovaný, samozřejmě hodně. A vy si možná řeknete, no dobře, Kubo, ale tomu přece nejde zabránit, jo, že tady tuto ty lidi budou. No dobře, zabránit tomu nemůžeme, že lidi cvocí tady budou, nebo že zcvoknou lidi. Nejde tomu zabránit, to asi není v našich silách. My ale můžeme nastavit podmínky, aby tyhle ty cvoci nemohli dělat, co chtějí. To je stejné, jako kdyby zase venku bude nějaký světovaný magor, který tam bude židlí mlátit do lavičky. Jo. No tak zavoláme policii a toto vyřeší. Jo. Taky není normální, že bychom řekli, no tak hol tam nechoď zrovna, když on tam stojí, nebo prostě jo, tak si dávají pozor, on je prostě jako jídlo, on zrovna dělá problémy. Jo. Tak ubližuje tobě, praštil tebe, ještě ne, no tak, tak proč si stěžuješ? Jo. To prostě nemůžeme mít takovýhle přístup, ignorovat jako lidi, kteří něco takového dělají. Ale tady jde o to, je to něco, s čím se jako kardinálně dost rozcházím třeba s některýma jako lidma, a to je otázka jako trestu. Já se samozřejmě myslím, že na většinu věcí je nutný spíš dát nějakou terapii než trest. Jako to, jak současné věznice fungují, je nesmysl. Ale pro ty závažné zločiny samozřejmě fakt tvrdí tresty. Ale hlavně, já si myslím, že trest je reálně prevence pro jiné zločince nebo lidi, kteří by mohli spáchat zločin. Když necháte společenský klima, ve kterém vidíte, že za fakt problematický zločiny, za podvody i za tuhle ty sektářské manipulace, za všechno možné, za pedofily, jako zneužívání dětí, myslím teďka pedofilní, jako pedosexuality, tak, že za to všechno jsou tak nízký tresty, jak ty lidi si řeknou, jakože, tak co, tak budu 5 let zneužívat dítě a pak budu prostě na 2 roky sedět, no tak co, zase se dostanu ven a za 3 roky můžu zase. A to je se všema těma jinýma věcma, jo. Vemte si třeba i ta kauza se Stančíkem, jo. Tak měli bychom regulovat takový šílence? No určitě měli, teď přece dobře, že teďka nesmí vysílat, protože jinak přece kdokoliv může přijít a začít takhle ve streamech vyhrožovat lidem. A to, jakmile dovolíme jednomu, může to udělat 10, a to může pak dělat kde kdo každému. A to není prostě přístup, to je typ extrémní svobody, který zamezuje svobodu druhým. Tudíž je to vlastně nesvoboda. A je to v tomto podle mě jako důležitý. Pan Kiss, jak jsem říkal, myslím si, že by se měli podívat lidi hlavně na to, jaký efekt teda má na druhé, že by se měli podívat na jeho finanční transakce, protože to není jako, že jemu někdo malinko pošle, jako že třeba, že mu pošlou podporu 100 korun, 1000 korun nebo něco takovýhle toho. Jo, že by on dostal měsíčně 20 000 korun z toho, že by žil. To je reálně případy, teda aspoň co já jsem slyšel, co čekám na toto, ale to je to, co chci zjistit, jestli je reálný, jako jo. Protože jestli to je jenom nějaká podpora, tak ať se dělá jako co chce, je to furt v té mezi jako zákonnosti. Ale to, čeho já se obávám, je, že tam je už ta protizákonná část, protože z toho, co jsem... Oni existují už nějací jako streameři, jeden z nich je teda takový hodně velký konspirátor, jo. Ale jemu se lidi ozývali, on už dřív sbíral svědectví o něm a tvrdí teda, že četl tam nějaký svědectví, které
teda chci vidět na vlastní oči, abych to mohl citovat reálně a nejenom přes něj, že prostě je to lepší, tak to vypadá, že tam reálně dochází k velkým finančním částkám. Jo? To je prostě jako, že stará ženská prostě, znáte to, jak to je v těch sektách, prostě stará ženská jim dá 2 zlaté cihličky nebo prostě barák nebo 300 tisíc a prodá byt a dá jim většinu peněz. Prostě jako šílený příběh, jo? Protože ty lidé čekají, že je konec světa, tak na co by ten byt potřebovali, když anděl říká, že za chvíli nás Bůh vezme do nebe. Chápete? A to už je tam to nebezpečný, protože když zmanipulujete člověka, aby udělal... Je to podobný pozor, zase někdo by řekl, helejte se. No ale Kubo, není to přece záležitost toho druhého člověka, to, že přece někdo někoho zmanipuluje. Jo? Někdo tady, pan Gabriel, nebo někdo jiný, řekněme tady, pan Michael nějaký. Jo? Tady by pan nějaký Michael, archanděl Michael, prostě zmanipuloval nějakou ženu, aby prodala barák, dala mu všechny peníze a skončila na ulici jako bezděčka, tak mělo by to být trestné, vždyť ona přece to udělala ze svobodné vůle. No, představme si to na jiném příkladu. Představme si, jestli, co bychom si mysleli o případu, kdy nějaký muž, teda nějaký pan Michael, tady třeba v bytě by byl, tak by přesvědčil nějakou mladou dívku během zrovna nějakého momentu, ať skočí z okna nebo z balkónu. A tak prostě by do ní hučel a ona by pak skočila z balkónu. No, tak tam asi, kdyby umřela, tak bychom si řekli, jo, tak on by měl asi nic odpovědnost, když to dopustila. A tam najednou tu kauzalitu vidíme, že když do někoho hučíte, tak on se může nechat zmanipulovat do něčeho, co by běžně ani neudělal. A pokud to, do čeho se nechá zmanipulovat, je reálně ohrožující pro toho člověka, tak už by to podle mě mělo být trestný. Jo. Takže to je jako můj názor, takový všeobecný, ono to má hodně kontur, hodně specifik, jo. Neberte to nějak jako dogmaticky, to, co jsem vám v tomhle videu říkal, berte to spíš volně jako takové zamyšlení na to, že opravdu je asi nutný nastavit pravidla trošku jiným způsobem pro tyhle ty EZO hnutí. A ne kvůli tomu, že by EZO samotný nebo alternativa byla špatná, ale právě proto, že pak zvítězí tuhle ty makoři. Jo, prostě běžný člověk, který je jenom duchovní, tak samozřejmě jako těžko, to je stejný jako já svýma videama, jo? Prostě těžko ovlivníte masy. Naopak ty masy přitáhne logicky nějaká šílenost, nějaký bizár, nějaký 5x jsem vstal z mrtvých, jo? Zítra přijde konec světa. To vyvolá z emoce a strach. A když budeme nechávat, vlastně je to podobné jako na TikToku, když prostě necháme, aby se klikalo na ty nejextrémnější věci, jak se budu zobrazovat, tak je nutný asi upravit algoritmus. Jo? To je stejný tady s tuhletíma. Je to stejný jako... Jo, vemte si, já taky, prostě moje videa vlastně... Jako to nemůžou sledovat úplně běžný lidi, chci říct normální, jako vážím si každého z vás, ale myslím to takovým způsobem, že... Prostě tyhle ty videa, které natáčím, a to, jak jsou formulovaný, jak jsou dělaný, že tam nedávám takový ty rychlý střihy, nebo já nevím co, kraviny, že rozebíráme někdy i docela deep témata, který samozřejmě i velký youtubeři zvládají tím hezkým způsobem dělat jako deep, ale my to prostě máme jako takový fakt dlouhodobý jako povídání. A to si myslím, že prostě nemůže zasáhnout ty masy. Prostě nebude stejný, jako kdyby můj spolubydlící si tady založil TikTokový profil, kde prostě bude dělat nějaký tančení, každý den natočí 10 videí, bude tam namakaný prostě bez trička, no tak samozřejmě, že to bude mít víc views, jo. Nebo bude tohle to dělat na YouTube, samozřejmě. A tady jde o to, že v té duchovní, že to, že někdo tančí, není špatný, jo. To samozřejmě ne. Ale pokud to máte v té sféře, že by najednou člověk, který by vyhrožoval nebo říkal ve videích, helejte se, říkal lidem, přesvědčoval je, že by měli třeba spáchat sebevraždu a že nějaké takovéhle věci, no tak samozřejmě zase by to mělo být postihovaný. Jo. A je logický, že by on samozřejmě zase nabral víc kliků než někdo, kdo říká, hele, přijďte v míru. Prostě tolik nebude táhnout. A už jenom tím, že to je normální, ale když někdo bude tohleto dělat, jako ten stančí, ten to přesně využívá, řekne něco šíleného, aby měl ty kliky, aby měl ty zlídnutí. A to je na tom to děsivý. Takže trošku to musíme přebudovat, my to v nějakých, je to přirozená součást našeho světa. Takže s tím musíme počítat. Což znamená, že my to nemůžeme nějak jako odstranit, tenhle princip ze světa. My ale musíme nastavovat, stejně jako to nastavujeme v jiných oblastech veřejného života, v ekonomice, jo, nebo prostě, že firmy musí mít nějaký pravidla. Prostě všechno tady žijeme podle nějakých pravidel a ty pravidla jsou udělané s tím záměrem, původně teda minimálně, vždycky záleží, jak to dopadne, ale
jako vždycky by měly být dělaný s tím záměrem, že je to tak, aby byla nějakým způsobem ta většina ochráněna, aby slušní lidé v tom systému, tak by to mělo být nastavené, aby slušní lidé v tom systému, ať už v rámci podnikání nebo i zakládání nových náboženských hnutí, mohli prosperovat, když dělají správné věci. A když ten systém je nastavený tak, že prosperují ti, kdo dělají ty svinské věci, ty šílené věci, ty nezákonné, a systém to nestíhá vlastně, tak to samozřejmě dopadne úplně špatně. A oblast náboženských uskupení dlouho nebyla takhle sledována. Vlastně lidi přesně pod záminkou těch odborníků říkali, jo, tady nechte úplnou svobodu, to je v pohodě, to je v pohodě, to je v pohodě. To prostě nefunguje. Jo. To je jako nechat absolutní svobodu jakýmukoliv jinému sektoru. Je nutný ty hnutí rozlišovat, rozdělovat mezi nimi. A je nutný, aby ten stát měl odlišný přístup k ním. Stát přece nemůže mít stejný přístup k nějakému uskupení šamanů lučního kvítí, který prostě jednou za týden se sejdou a hrajou na bubínek, jako k nějaký sektě, prostě, která, nevím co, prostě obírá ženy o peníze a končí na ulici. Jo. Nebo nedej bože je znásilňují, nebo jim týrají děti. Prostě nemůže být ten přístup stejný, je tam nutný rozlišovat. Takže souvisí to i s širšíma otázkama financování církví, takže dřív byly financovaný státem, vlastně i ty kněží, pak se to odendalo, což samozřejmě odstranilo ten vliv státu a nějak to uvolnilo, a na druhou stranu to víc ovlivnilo to, že ty církve i uskupení i sektičky musí vlastně víc žít tržně. Jo, ten stát už od toho dal úplně ruce pryč a teď už si to jenom mezi sebou takhle jako trhají. No a přijdou prostě jakovýhle Gabrielové, jako pan Kiss a další, kteří se neváhají lhát, neváhají jako emočně vydírat druhé lidi. A na základě toho bohatnout, jezdit se na rovčů, vlastně on dělá prostě ty streamy neustále, jo. Vystupuje v pořadech, kde říká opravdu nehorázný teorie. Přitom je to očividně člověk, co potřebuje psychiatrickou pomoc. Jo. A zase prostě bohužel mu to jako vychází. No. Ale už se šíří kritika proti němu. Takže dávejme si na takovýhle lidi pozor. Chtěl jsem trošku jako ten jeho příklad použít k tomu, aby jsme pochopili, jak to nějak systémově řešit. Protože samozřejmě není možný prostě jenom přijít a něco mu jako zakázat nebo jako to potlačit, ale je nutný, aby když se objeví takovýhle osoby, aby opravdu, když mají rizikový faktory, tak aby stát hlídal ty rizikový faktory. A jakmile tam dojde k překročení, tak aby to s tím člověkem řešil. No, pochybuju, že s panem Kysem to někdy někdo řešil, kromě běžných lidí, kteří toho mají dost, protože jejich tetička najednou třeba nemá kde bydlet. Jo. Takže tak. No tak jo, tak děkuju moc krát, doufám, že se vám tohleto video líbilo, těším se na vás zase příště, dám vám do tohohle videjka několik úžasných pasáží pana Gabriela, abyste si mohli udělat názor taky sami, a těším se na vás zase příště. A budu moc zvěšený, když mi přispějete. V popisku máte všechny informace, když mi dáte sledování na Ko-fi, budu vděčný. Díky tomu můžu dělat svoji činnost od tyhle ty videa. Tak se mějte hezky. No všechno povyprávíš. Já myslím, že diváci někteří ani nevědí, co se přesně dělo. No určitě to nevím. Ale vyžádali si tě a prosí tě o jedno vysvětlení z minulého roku. Já jsem jim slíbila, že se tě na to zeptám. A ptají se, co se dělo minulý rok, že nebyly ty záblesky, že na ně čekali a že se to nekonalo. A druhá otázka od diváku je, kdy bude konečně líp, protože války stále trvají, nic se nelepší, nic se nemění. Kdy to teda přijde, když ne minulý rok, kdy to mělo přijít? Já tvrdím jednu věc. Války jsou jenom v hlavách. Já ji říkám, jak to vidím. Ano, tak spousta jiných proroků. To nebylo zhoršení stavu. Pověsná. Myslíš v létě na ten... V létě, jestli teda chceš, jo. Protože jsi zašel zase další klinickou smrt. Mm-hmm. Ty se staneš za chvilku přeborníkem v tom, prosím. Guinness ve knize rekordu. Přesně tak. Myslím, že kolik to je, už to je pátá, šestá? To, tak, no, po páté, no. Ale vlastně už to beru tak jako... Nechceš už s tím přestat? Určitě už ano.